Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního pack openingu. Dneska tady máme fotbalové kartičky Euro 24 z Německa. Mám tady přesně 8 balíků. Tak, ještě tady jeden navíc. Dneska si ho otevřem, takže já dneska si začnu Haalandem. Tak. Dneska si otevřeme Haalanda, takže uvidíme, co tam bude. Tohle to nejde. Tak. Takže já bych začal od začátku. Tak. Že máme tady Aurus Fati, Luke Shane. Jsou dobrý borci. Takže italskýho Leonarda Bonci. Další je tady Joan Felix. Další je tady Kylian Mbappé. Další je Kevin De Bruyne. Další je Bruno Fernandes. Další je Thomas Müller. A poslední je Rafael Leao. Jdeme na další. Tak. Další tu máme. Že to ustrojíme. Dneska takhle. Tak. Je tady další Bruno. Tak. Další Bruno. Další Thomas Müller. Paul Pogba, jo. Další je tady Raheem Sterling. Alex Witsel. A můj oblíbený brankář Manuel Neuer. Další je tady Rafael Leao. Další Kylian Mbappé. Ty vogo, vy tady padáte. Tak další tady je Tibian Coustion. Tak poslední dobrá je Jamal Musiala. Jsou dobrý chlapy. Jdu na dalšího Haalanda. Tak. Marco Verratti. Torgan Hazard. Další Kylian Mbappé. Kalesa Alputes. Justin Biloy. Goody Gangpo. Harry Margue. Paez Gavira. Antonín Ruger. A poslední leskla je Antonín Ruger, další. Jdeme na Kyliana Mbappého. Toho tady mám 2 balíky. Takže tak. Ty vogo, já tady s tím nebudu štvát. Tak.
Takže zase nakonec. Ousmane Deble. Michy Brahusliv. Nathan Ake. Jude Bellingham. Emerick Lamppost. Tak. Harry Kane. Další Harry Kane. A poslední lesklá je Tibian Coulon. Nebo jak se jmenuje zase. Ty lesklý asi budu dávat k sobě. A to jsou zatím všechny lesklí. S tím jsme otevřeli 4 balíky. Pak tady mám ještě jednoho. A tady dneska 9 balíků. To je jeden bonusový. Další Kylian Mbappé. Cristiano Ronaldo. Franklin de Jong. Alvia Morta. Leroy Sané. Harry Kane. Kevin De Bruyne. Willy van Dijk. Ousmane Dembele. Michy Burisaj. A poslední je Alex Witsel. Jo, jsme otevřeli docela dost balíků. Ještě tady 3. Pak budeme mít bonusový. Tady by mělo být 20 karet. A půjdu teďka na další balík. Takže jo, můžeme jít dál. And Hazard, Kylian Mbappé, Diogo Jota, Harry Kane, Diber Sidibe, Romelu Lukaku, ty vole, Lukaku a já mám docela rád, Daniel Carvajal, Kai Havertz a poslední je Lewandowski. Dobrý. Máme 6 balíčků za sebou. Ne, jo, 6 balíčků. Jdeme na 7. teda. Tak další Cristiano Ronaldo, Frankie de Jong, Alvaro Morta, Leroy Sané, Harry Kane, Kevin De Bruyne, Virgil van Dijk a poslední je Alexander Arnold. A další leska, ještě s Lewandowským. Další tady je to předposlední balíček, teda poslední balíček, pak už je jenom ten bonusový. Takže znova tady máme dál. Hele, Golkano Ramos, Martin Quadrar, Declan Rice, Kylian Mbappé, Lewandowski, Franklin de Jong, Bernard Silva a poslední je Kylian Mbappé. Teďka už jsme otevřeli takový kus karet. Že je pravda, že tady ještě nějaký Euro 24 mám, ale ne moc. To je tolik. Tady mám ještě z FC 24. Jestli je chcete vidět, tak já vám je ukážu.
tenhle ten ani moc neodchytal. Viděl jsem tam Haalanda. Ramose. Kejna. A Franklina de Jonka. Tady máme ještě Euro 22. A já mám zase, ještě tady Euro 24 Mbappého. Kam dáme? Asi sám. Počkáte, když tady. Tady. Tak, mám tu Messi, Lewandowski. Počkat, to je zase FC Euro 24, tak. Tady pak ještě mám takovýho brankáře, to jsem si dal do obalu, jestli vidíte. Tak. Teďka to už nám zbývá pouze ten bonusový, takže jdeme pokusit štěstí. No, tím to jde z hurta. Ale docela to jde. Ale ne. Franklin de Jong. Tak. Leonore Sané, Harry Kane. Kevin De Bruyne. Virgil van Dijk. Ousmane Dembele. Michy Batshuayi. Tak, kdo? Harry Kane. Uvidíme, jestli tam bude nějaký brankář nebo ne. Ale další Harry Kane tady vidím. Rafael Varane. Další Ramos. Jdem tady dalšího. Tady je ten. Mbappé. Marco Reus. Lewandowski. Frankie de Jong. Bernardo Silva. August Fati. Luke Shaw. Nicole Barella. Eden Hazard. Další Kylian Mbappé. Dingo Jota. A tady poslední, ta bude zase lesklá, je Eden Hazard. Tolik dneska už jsme 3, 6, 8 balíčků jsme dneska otevřeli, počkat. Ty vogo, mě si tady zase ztratila nějaká kartička. Tady to je. Tady to bylo. Tak, tolik kartiček jsme tady dneska vzali. Plus ještě pár těch, který jsem tady už měl. Porovnejte sami, kde je víc. Buď tyhle, který jsme dneska otevřeli, nebo tyhle, který jsem měl. Když to spojíme, tak to je už docela velký. Ale kdyby jsme to nespojili, tak bude malý. Takže já to tak položím. Myslím, že se můžeme vidět zase u dalšího openingu.